Takže vás tady dneska při západu slunce vítáme opět společně s panem Durexem. Nazdar, Duraku drubu! Tamhle nás vidí vzadu týpek, který nás chce zastřelit, takže hned nastoupíme do toho auta a povíme si, co se dneska bude dít. Takže počkej, stůj, já jsem vystoupil, kámo, já si chci potřebuji sednout na sedadlo spolu SC, aspoň díky. Já ještě nepřesně hlavně. Nezdi tudy hlavně, tady je nepřátelský území, vole! Nevadí. Jsi jistý? Já, ten dobrý řidič, já si věřím. Dobře, na kotli to plným plynem. Říkám ti, mini mě nezastaví, já nezastavuju. To je tu bude pohodička, yes, jsme z toho venku, počkej, jsme ale... To. Proč jdeš furt jakoby rovně a dál přes ty kameny a takhle? Splet jsem si stranu. Aha, jakoby splet si rovně s doprava? Splet jsem si, jo, s rovně nahoru. Jo, rovně a nahoru, a jo, tak tady no, je silnice, prosím tě. Bacha, tady je něco, nějaký na silnici pes, hlavně ho nepřeď. Ty vole, mě to rozhodilo úplně. Co to bylo? Hele, ty mi tam svítíš laserem, nebo co to je? Občas jo, já mám totiž na tyhle zbrani laser. Každopádně, tak, chtěl bych říct, že jak můžete slyšet, tak jsem malinko nachcípanej, takže v mluvení dneska snad se bude trošku projevovat i Denis, abych o své hlasivky nepřišel úplně. A minulej díl, do prdele, já to fakt nedořeknu ani, protože kámo, jsme tady zase zaseklí ve svodidlech. Já to zvládnu. No, dobře, já si na to počkám. Minulý díl, který jsme natáčeli, tak vlastně ani neuvidíte, protože se stala jedna taková věc, že když jsme ho dotočili, přesně, když jsme ho vlastně dotočili a zmáčknul jsem na klávesnici klávesovou zkratku pro uložení videa, tak se stalo to, že se video neuložilo, takže program GeForce Experience prostě... Nepovedlo se ti tohle z toho věc, kámo. Takový nic moc. Tam kreme do hajzlu. GeForce Experience, přes který právě nahrávám a většinou fungoval dobře, tak naprosto zklamal. A já budu jenom doufat, že dneska už to bude dobrý a tady ten díl vyjde. Aby vám to trochu přiblížil, jdeme se vlastně podívat na jednu vilu, která se Denisovi zalíbila na mapě. A naštěstí ten díl, který neuvidíte, tak jsme tam nedělali nic jakoby důležitýho ani jakože příběhovýho. Odbouchli jsme jedno dělo, nad čím jsme... Jo, dobrý kámo, hele, tak... Klasika je zase splněná, jo, prostě 3 minuty a já jsem mrtvej. To si děláš prdel. A už jsem tady zase u tebe. Já jsem skočil do té vody, ne, a nějak prostě, nevím, jakoby nelíbilo se jí ve vodě, prostě jakože asi tam bylo moc mělko. Teď si můžeme přivolat koně, asi jo? Jo, ty jsem si ho přivolal. Ok, kalky. A zničili jsme to dělo, teda nepřátelský, nad čím jsme strávili, dejme tomu, asi tak půl hodiny. No to asi i díl. Jo, Arkem ho přivolám, dobrý, na tím chvilku bádal. Možná i díl, a přišli jsme vlastně na to, že ta oblast, kterou jsme si mysleli, že nějak jako obsadíme, tak zůstala pořád červená. Takže kdybyste náhodou někdo věděli, co s tím, já vám to tady demonstruju jenom na mapě, tady dole na tomhle tom územíčku, tahle červená oblast, tady bylo vlastně dělo, to jsme zničili a to bylo tak nějak jediný, co jsme za minulý díl vlastně udělali, ale tady ta oblast je pořád nepřátelská, když se tam přiblížíme, tak na nás jdou letadla a podobně. Ale teďko už teda k pokračování tady u té vily, která se... Někdo tu je, hlásím kontakt. Oh. Hele, to je asi nějaká jako VIP vila, tady jsou kamery. Kámo, to nebude jen tak nějaká vilka, víš co? To bude prostě grandiozní doupě. A tady vidím, že se tam dá dostat za pomocí háků. Takže. No. Ty jsi les taky jeden hákem? Jeden mrtvej. Jo. Nechceš mi říct, nějaká... že než se tam vůbec dostanu, tak ty už je zlikviduješ. Jo, já si myslím, že jo. Dobře, ne, hele, tak já se na to podívám. Pičo, kámo, tady minomet, tak to si děláš prdel. Wow. Vystřelím z minometu. Vystřel. Ty vole, repráky hír. Kámo, výbuch jako svině, palma padá. Ježišmarja. Ty vole. Jo, dobrý, tak kámo, tady s tou zbraní si myslím, že se nemusíme jakoby, jako bát ničeho. Jsme vykropil jejich vlastní zbraní prostě. Jo, doslova. A to bude ty vole úkolíček nějaký dokonce. No jo, 2 dokonce. Jo, protože tam bude někoho osvobodit, ne? Jo, určitě. Pifaf. Jeden tu je. Takže nějaký lutíček zase. Dobrý den. A down. A kde je ten někdo? Pan osvobodit, no asi už zemřel. Kámo, naběhnem tam prostě. Ježišmarja, to jsem nechtěl tam hodit molotov. Tady nejde nikdo osvobodit, ne? Granát! Dobrý.
Ty vole, oni hází EMPčka už, ty vole, elektrický granáty. A? Aha, to udělal takový ten záblesk. To bude nějaký další osvobozováníčko asi. Je kamera. Hodně vykřičníčků tady vidím. Tak tady máme místo pro lov černého jestřába. Nalezený, krása. Jsem nalezený nějaký tajný dopísek. Vyřadit alarm. Hele, tak to jsme jakoby neudělali teda, ještě to nejde. Aha, on se musí držet, dobrý, už chápu. Čum, 3, 2, 1, 5, alarm je vyplej. Aha. Už to musíme čobat. Ani nevím, že byl, vole, zaplej. Hele, objednávka na uvolnění FND, to je ten úkol. Rozhodli o dispodu, blablabla, pohonný hmot. Jaká sračka. Jo, máme nové, jo, ten nový vojenský cíl, aha, jaká sračka. A splnil bych aspoň ty vykřičníčky, co máme teda tady u té vily. Jo. Zjistíme ještě tady u té oblasti, jestli zůstane stále červená. Se napiju malinko čajíku. To snad mým hlasivkám udělá trošku dobře. Hele, žebřík. Kru nahoru. Už je pozbíral všechny ty vykřičníky, viď? Jo. Ne, tady ještě jeden, hele, u auta. Kaž, to bude spíš tady nahoře, asi. A ne, je to tady. A další honba za pokladem, hele, tak na to bychom taky mohli potom podívat. Tam bude nějak asi hodně lootíku snad. Ty ve, myslíš, že by tam byl jako i poklad? Neblázni. Myslím, že tam bude strašně moc peněz, kámo. Za který si budeme moct koupit nový úžasný, vole, zbraně a věcičky, se kterými budeme nepřemožitelný. To zní lákavě, Horste. To je, kámo, tady nějaká anténa hustá. To už není součástí tady toho areálu, ale ty vidím to na té mapě. Počkej, dám interakce. Co to je, sakra? Běh říčním údolím, cože? Ty si zapnul jakoby misi nějakou do... Aha. Asi omylem, jo. Podívej se po žlutém kouři. Kámo, tak ty vole, na to asi sere, bro. To je, vole, kilák tomhle někde. To jo, no, tak zase naklikně tam tu. Počkejte na čas. No je to na 4 minuty, vole. Ale když to přepnu, tak já nevím, jestli se to zruší nebo ne. No asi ne. Tak co, tak tam běžíme, nebo co? No ty vole, dělej! Nečekej na nic! To jsem zvědavý, kam dneska doletím s tím padákem. Jo, mimochodem tebe vidím bez padáku, že letíš. Aha. Bude, zavolej, kámo, auto hlavně, nebo něco, čím pojedeme a musíme tam co nejrychleji teda dojet. Tamhle je auto! Tamhle, běžíme za ním. Řídíš? Jo, OK, jdu za kulomet, nastavím tam trasu. No, už tam je, kámo, neotáčej se vůbec, jeď po té trase, kámo! Já vím, když jsem si tu trasu nastavil, to ještě! Teď si nebyl, no tak jo, to už vypadalo, že jedeš někam, tyhle, do skály zase. Takže, pohoda. Tyhle, laguje to trošku, jakoby. Trošku dost teda. OK, a právě tě to kiklo. Aha. Tak to je nice teda. Ty vole, čuskoňoš, mezi tím tady zkusíme dojet aspoň na ten úkol. Aha, tak Denis mi právě píše, ty vole, tady auto na boku! Právě mi píše, že jsem mu vypnul celý komp. Takže, to je docela mazec. Většinou se vypíná tak maximálně Sony Vegas, když stříháme video, ale že by se vypnul celý komp, to už je jako... To je dost, no. Takže potom, co se Denisovi vypnul celý komp, tak jsme se vrátili tady k téhle vile a ten úkol, co byl na čas, tak samozřejmě jsme nedokončili a teďko už tady ve vile asi není nic dalšího, co bychom mohli vyloutit, prohledat nebo vyexpit, takže se vrátíme konečně k hlavní dějové lince a dáme si ještě nějaký jeden questíček v tomhle tom dílu. Na váš kontakt s Monterovými v Madrugádě. Takže jdeme navázat konečně na šestý díl a... Jdeme na to, zlato! Jdu řídit to. OK. OK, dobře, nastavím si tady cestičku k našemu úkolíčku a je to přesně v té nepřátelské oblasti, kde jsme byli předtím u té vody. Ale tentokrát už tam pojedeme na ostro, Horste. Jakože bez trenek, prostě chápu. Oooo, pozor! Vidíš to, řídím docela dobře, ne? Hele, já jsem se radši díval do mobilu, takže nemůžu pozdívat. Jo, tak to je v pohodě, kámo, se klidně dívej dál, za 5 minut uteská. A zatím jsem ani jednou jako nedoboural. Mám dobrou zprávu, protože BMW řeklo ahoj elektrickým autům. Vyřešilo problém s hydrogenovýma motorama. Co to je za novinky? Fakenews.cz, nebo kde to čteš? Hele, čtu to na ověřený stránce, která se jmenuje Tech Explorers. A to zní docela legit. Ježišmarja, tady jsou zase ty
děrovací věci. OK, kámo, musíme vystřílet tady ty vojáky, bacha! Nebylo to náhodou moje auto, ty. Bere si ten tank, dělej, jdeme do tanku! Tak teď jsem dal... Nastoupit. Tyve, dobře, já teď jsem mu dal, já jsem zemřel. Jo, to vidím. Počkej, já je tady trošku vystřílím a jdu tě oživit, neboj. OK. Je tady ještě někdo? Došiš, někdo tam je, sakra, zrovna jsem opustil dělo. To je na střeše, frajer. Chypni! Tak, dobrý, jedan, pojď, jdu tě oživit. Asi živej, to je docela rychlovka tady. Dá se. Takže, jdu za volant, nebo spíš za kormidlo, či co má tank. Ještě tady někdo je. Není. Už není. Tak pojď do tanku a jedem! Červený kuň za náma a jedem. Není. Vůbec. To ten týpek, nemůžu, ten kuň že... samozřejmě přežil. Jedem. Jeď. Jedem. Jo, můžu tam jako střelet, hovno. No, tanku snad nevadí propichovací pásy, že jo? Teda ty hřebíky, protože tank má pásy. Neměli by. Počkej, jsem spad. Darek, kam jsi spad? Já jsem no, z tebe. Tak jedem. No, už mi šlo i nastoupit, když jsi zastavil. Hele, a myslím si, že teďko se vůbec ale nemusíme bát přijet do té nepřátelské oblasti, protože tady s tím autem jsme jakoby trošku asi nepřemožitelní, ne? Jsem zničil ceduly, XPčka. No, jakoby je to asi jo, no. Ale... To, ale? Ale. Ale, jako jede docela dobře ten tank, musím říct teda. Neříkám ani... Už tady zabáčíme. Nějaká hlídaná oblast, neoprávněný vstup. No, ale já si myslím, že když jedeme prostě tankem, který vlastně jsme vzali jim, tak by vůbec jako neměli mít problém s tím, že tady jsme, protože vypadáme jako oni. OK, vyřadím alarm. Hele, alarm vyřazený. Jo. Ale bomba zneškodněná. Tak jo? Uvnitř? Najdi? No, jdeme dovnitř, kámo. Musíme do toho baráku. Ne. Ale nejraději bych to celý vystříkl. A co, když tady nikdo není? Třeba tady je to úplně čistý. Ty si jako nalutil nějaký věci. Jo, já taky no. Tady je toho docela dost. Ty máš brokovnice. Aha. Já jsem dostal škorpíka. Aha, já brokovnici. Zajímavý. Tak možná už máš škorpíka. Munice doplněná. O, ty jo, pěkný. Castillo. Co ty se tady válíš po zemi, frajere? A hele, někdo mluví, do prdele další. Mám ty dveře, kámo, mám ty dveře. Já tam ještě nejsem, kurva. Cíl splněn, jde ti cutscéna? Jo. Yes, takže cutscéna. Co máme tady další mučeníčko? Wow. Pěkně. Jak to chytlo? Čivo, jsme totální ninja. From Libertad. Jube mi Montero? Baby Montero. Fucking Philly. I need to talk with your father. Clara wants to make a deal. Clara's name doesn't mean shit around here. You work for Clara Garcia? You're Carlos Montero's daughter? Please don't kill me. Tell me where your lieutenant went. Promise you won't kill me first. Cayo Villarreal! Pekni. Ty vole, to teda. Got what you need? No. But it's enough. And him? And he's gonna tell his boss, Jose Castillo, that I'm gonna kill all of them. Zkoušel jsi někdy takový to, jak roztáhneš prsty a budáš mezi ně nožem? Then I'm gonna free all of the outcasts. Jednou jsem se říct. Slušný. Jo, když jsem si vzal do ruky. And finally, he's gonna tell Jose that I'm gonna slit his throat right aquí. And that... Pač jsem to jednou bral moc vážně. A nebo moc rychle. No, jakoby zrychluješ, ne, postupně, ale super blázni, tyjo, co to jdou extrémně, tyjo, nechápu. No, to jo. Papa. Papa, jdeme papat. Papat. A hele, jsem s středním člověkem. Běžíme za ní, máme průvodce. A vidím týpci. No, a týpci jsou v pohodě, kam s tím asi poradíme, mám pert v ruce. Ale naběhneme tam prostě a vymydlíme jak hovno. Totálně to vymydlíme. Úplně jako mejdlem, kámo. Tak co se tady děje? Dobrý den! Jo, úplně celý to... Ježiš, aha, tady je druhý dělo, co se ani nevšim. Celá jo, armáda, on na nás jede, tamhle jde auto, kámo. Jo, tak auto je down. Ty vole, truck. Bum, už taky není. Ty vole, ještě něco? Bukací sudy, granát, uni, je pryč! Jo, dobrý. Dobrý, mě to ani nezasáhlo.
Tak, tam běží. Tady běží nějaký chemický týpek v protichemickém obleku. A ještě běží vzadu. Ukáž, jo, tamhle. Yes, a tady. Hele, to... Nazdárek, ty vole, bouchnu pěkně. Ježiš! To je skoro mrtvé, vylečit, dělej! Paráda, přežil jsem. Hele, jdou úplně ze strany. Ode mě. Cože jsou, ze strany? Ne, že jdou úplně ze strany ode mě. Co, jo. Rychlý. Čus, docela nabíhají, no, jakoby. Jo, z druhé strany. Další down. Ty vole, teď si musím přebít, bacha, to bude na dlouho, ty vole, se přebít tak hodinu, tady ten prd. Zdárek. Tak bouchnul pěkně. Ty žlutý, ty vole, ty bouchají hezky, jo. Jo, jo, právě, to byl ten žlutý, no. Tak, ještě to co? Z druhé strany jdou. Máš tam žluťáka, jestli chceš. Kamu, helikopter, bacha, střílej na něj! Já tam nemám dostřel. Přímo nade mnou, když je tady, vole, vrtulník. Jo, jako proti nám, aha. No přímo ten! Vysazuje tady. Mně se to dílo přihřálo. Ježišmarja. Čus. Jo, to dílo je mimo hru momentálně. Aha, tak aspoň já mám dílo, ty vole, tak zkusím na ten vrtulník trošku. Ale pilota očividně nejde, jakoby fakt moc trefit. Jo, tak dílo úplně vypršelo, to už nepůjde. Kámo, vrtulník už je down, už padá! Yes, a je dole. Ale tamhle ten týpeček vypadá taky docela silně. Má nad sebou nějakou plaketku. Ty vole. Hele, jak si myslí, no, ale já no, už jakoby, už je po něm, no. Cíl splněn. Let's go! Ty vole. Pěkný harakiri jsme tady provedli. No, ty vole, nálet na Fukushima. A co tady, teď půjdeme na koně, ne, určitě, viď? To je spádou tady. A jsou jenom dva. No jsou tři, kávo, takže je to jasný, jdeme na koně. Se spadnul ten třetí. Tak co? Jdeme. Ty vole, se rozjelo nějak? Jo, no. No ale nekšiftuje vůbec. Ty vole, jsou to další! Ale jenom s pistolkou. Jo, ale aspoň to. Jo, tak good. Ježiš, tak pojď. Hlavně ježiš, ten bouká, může pryč rychle. Právě. Sudy. Bum. Ty vole, je docela dobrá chase mise, jako by to ještě nebylo. Mm. Tank nahoře, ježišmarja. No, tak to rychle pryč. No, jsme v tunelu, dobrý, tady nám nic neudělá. Nebo jo, i jako podezřele zastavil nad náma. Je to ústý, jak jsou tady ty grafity napsaný. Inurte a Castlio viva libertad. To ano. Bylo se s tím práce, jo, co? Já nastoupím zpátky na svýho oře. A jdu za váma hned. A tamhle je ta typka nakreslená dokonce i na tom, na zdi. Kde? Jo no jo, už to vidím. O, Vivo, Clara. Tak jdem. Jo, my se máme setkat s Carlosem, ty levé malou. Třeba nám ukáže jeho aligátory, kámo. Tak kde nebo co? Co dělá, ty vole? No, nějaká úplně zpomalená mi přijde. Jo, vůbec neumí shiftovat, ty bys mu shiftovala. Jo. A, jsme v táboře. Ty jo, teď vám nějak ani nestíhám najednou. Ty jo, hustý by bylo, kdyby šlo na koni zapnout rádio, kámo. No to ano. Třeba nějaký JBLko by si tam pověsil, víš co? Ale jako jo, pěkná projížďka. Takovýhle projížďky budeme na jaře nebo v létě dělat na koloběžkách. Elektrických samozřejmě. A teď mi řekni, co ta typka říkala. Kámo, můžeš si to přečíst jakoby na těch titulkách, víš co, ty jedou pořád, takže jestli někoho zajímá, co říká, tak ty titulky tam jsou. Já vím, ale očividně ty to nevíš. Já to nevím, kámo. Já jsem teď mluvil úplně o něčem jiném, ale ty mi přijdeš, že si to docela vnímal, takže mi to můžeš přetlumočit teďko. Máš teď. Ne, že její táta pracoval dlouho na polích. Ten plyn už ho otravil a teď vede malou revoluci. Aha, takže kámo. Ono jakoby moc ani mi přijde, že nemusí dávat pozor, protože celá ta hra se točí prostě kolem revoluce. Jakoby obsazování toho území, víš co, a svrhnutí té vlády tady. A tak má to zajímavý děj, že jo? No, a jako, dobře, no, jako jo. Lepší než nový Call of Duty určitě. Jo, ten pejsek, kámo, ten je ústej. Hmm.
No. A je tady Carlos Montero. Ty vole, to je nějaký fajtej s krokodýlama. No ty vole. Pěkný. OK, totální krokodýlí toreador. Scouting? Bullshit. Who's that? My name is... I'm not asking you. Easy, papa. This is Danny from Libertad. Libertad don't mean shit to me. And where's their blindfold? Papa, look around. These are farmers, not fighters. You want Chorizo to go out and blow up Napoleon el Pequeño? Hey, leave Chorizo out of this. Our people need to learn to be a guerrilla, Camila, from us. That's why I'm here. Don't look like no guerrilla to me. All I see is a tourist. The tourist fucks us. It's on you, Camila. Takže tady ten týpeček nás má pořád jenom za turistů. A bude dělat jídlo z... Krokodil. Ze Sherlocka. No. Co to líže, ty? Kámo. Já mám pohled ze třetí osoby? Já taky. Já si prdel. Tak to je hustý, ne? Jak je to možný? Není to chyba? Já si taky myslím, že se to možná nějak buglo, ale jakoby je to hustý teda. Jo, a teď už mám zase z první, když jsem vyšel z toho kempu ven, tak možná to je v tom kempu. Aha. Zařízení partizánského tábora. Promluv si s vedoucím u pracovního stolu a postav táborové zařízení. Ty vole, vylepši takže to si táborová vylepšení, získáš tak přístup k výhodám. Takže můžeme budovat tábory prostě. Wow, další nový věcičky se nám tady otevírají. To je paráda. Já si myslím stejně, že... O kámo, my můžeme... Jo, to je jakoby úkol tady s tím pejskem malým, s tím vozíčkem, jakoby nějaký hustý. Jenom teď odmítnout, bohužel. Dáme si to příště, když tak. Ale to je prostě úkol. Co ty na to, Durex? Že počkáme, než skončí, než dokecá aspoň. Hello? They drew first blood, not me. Who the hell is this? Don't push it. I'm hanging up now, asshole. Wait. Just answer me this. You recognize those lines? Sure, that's Rambo. First blood, right? I knew it. It's really you. Really who? What do you want? I want what they want. And every other guy who came over here and spilled his guts and gave everything he had wants. For our country to love us as much as we love it. What the hell does that even mean? You know, I don't actually know. But anyway, just come meet me at my top secret base. I need your help. You can't say top secret and not tell me where it is. Okay, fine. Mendoza Peninsula. Only double. Díky za info. Víme o další top secret základně. Ale jeho. No jasně. I get along with his daughter. I think she's my way in. You need to understand them. Become one of them. Jo, takhle. Jo. Takže my jakoby budeme navazovat kontakt mezi tím táborem a tím, ve kterém jsme asi jako byli, že tady jakoby to neznáme. No nejspíš jo, tak bude prostě víc táborečků, že jo. My budeme jako spojovat, aha. Určitě, connections a takhle. Budeme to tady budovat celý. Tak jo, hele, takže pojď kámo tady někam ven, protože tady je pěkný sluníčko na obzoru a tady je na tom kameni. Se rozluč s diváky. Čau. OK. Čekal jsem trošku větší proslov. Teď se takhle prohodíme, jo, jdi tam. Tak jo. Prosím tě. Můžu říct čau? Ne, teď se rozluč ty s diváky. Takže já se loučím s diváky a u dalších videí, a.k.a. u sedmýho dalšího partu se na vás těšíme a čus. Pus. A jaký džus? Vanilkovej. A vanilkovej džus!